Tak přátelé, zdravím vás u tohohle videa. Dneska se děláme takový netradiční video, nebudou to žádný záznamy z příjmu stanic, ale rozhodl jsem se udělat takový rozbalování krabice, neboli chcete-li unboxing antény z Číny, která mi dneska přišla, takže jsou tady nějaké poptávky, abych se na to vrhnul co nejdřív a vyzkoušel, jak to vlastně funguje a co je vlastně vevnitř. Takže přišla mi tato krabice s anténou MLA30, což znamená v podstatě Magnetic Loop anténa 30+, to plus to je nějaká novější generace ty antény, 30 to značí, že je to určený pro kmitočty do 30 MHz. Je to teda klasická aktivní smyčková anténa. Já podobných antén používám několik, používám aktivní antény od Radioamatéra LZ1HAQ. Jsou to bulharské antény, s kterými jsem teda velice spokojený. Ale ty tady mám nainstalovaný na zahradě stabilně a říkal jsem si, že by se mi hodilo něco cestovního, ne moc drahýho, a což by mohla teoreticky splnit tato anténa MLA30. Takže podíváme se, co je vlastně vevnitř. Víceméně nějaký recenze jsem příliš nepročítal, ale nějak tak jsem věděl, že tato anténa se na trhu vyskytuje, že poměrně jsou s tím ty lidi spokojení. Takže, co máme vlastně vevnitř? Takže je tady nějaký lísteček, ve kterém je napsaný, co obsahuje balení. Je to teda samotný anténní zesilovač s 10metrovým kabelem, potom je tady zdroj, vyhýbka, USB kabel, nějaký SMA jumper, to se podíváme, co to vlastně je, a potom jsou to tady nějaký šroubky. Jo, ten SMA jumper, to je myšleno 60 cm smyčka. Tak, je to tady pěkně pobalený, přišlo to v pořádku, přišlo mi to asi za týden, nebo 14 dnů, možná bych kecal, ne za týden, za 14 dnů, takže první věc je tady teda nějaký takovej pigtail SMAčkovej. No, klasika. Podíváme se, na co bude vlastně potřeba. Dál tady je anténní vyhýbka. Jo. V podstatě napájení ty smyčky. Frekvenční rozsah 0,5 až 30 MHz. A jsou tady dvě SMAčka, které právě budou určený k napájení přívodu v podstatě koaxu k samotné smyčce a potom do přijímače. Na napájení je tady mikro USBčko. 5 V. Napájí si to 5 V, čili na portable by to mohlo být dobrý. Tak, to dám zpátky do pytlíku, ať je to v tom pořádek. Tak, pak tady máme nějaký kabelík, to vypadá na mikro USBčko napájecí, no, to asi klasika, na tom nic. Docela dlouhý, metr píšou. Pak jsou tady ty dva šroubky. A dál, pak je tady kabel, který je teda přímo zaintegrovaný do ty smyčkové antény, což jsem teda úplně nečekal. Ale jako pro ten portable provoz nakonec opravdu asi je to fakt nenáročný. Pro každýho v podstatě, i pro toho, kdo neumí přidělat konektory ke kabelu. I takové borce a jedince známe. A tady to je vlastně ten samotný zesilovač.
Píšou tady, napájí se 4 až 14 V. Mělo by to žrát 40 mA. Frekvenční rozsah 0,1 až 30 MHz. Anténa určená pouze, jak je zde uvedeno, pro příjem. Tak, no a tady jsou na boku vlastně konektory pro připojení. Jsou to vlastně jenom matičky klasický. A tady vlastně tohle se tam k tomu připojí. Jo, je to smyčková anténa, taková teda hodně easy, z obyčejného drátu. No, ale pro ten portable provoz by to mohlo být dobrý, jo. Mám to na mysli, když pojedu někde s rodinou, pojedem a budu si chtít vzít na večer nějakou zábavu, tak tohleto se mi vejde bez problémů do tašky. Tohleto nebude nikde strašit, protože to skoro není ani vidět. Mělo by toho být 60 cm, tak já teda to můžu zkusit rozbalit. Si tady najdu někde něco. No, kleště by bylo lepší teda. Teď to na mě vystřelí jak nějaký péro. No tak to je teda... Aha. No, bude potřeba si s tím asi trošku pohrát, aby to udrželo tvar, ale měla by to být normálně smyčka, no. Tak, radši to tady nechám. No a to je všechno, přátelé. To je všechno. Takže tolik k dnešnímu videu. Ještě jednou si to zrekapitulujeme teda, takže je tady vlastně smyčková anténa s kabelem 10metrovým, který je přímo integrovaný do antény. Pak tady máme konektor, který na tom kabelu je SMAčko, do spoustu moderních SDRek. To je kabel nebo konektor, který se používá často. Pak je tady micro USBčko na napájení šroubky. Ty vlastně nevím, na co jsou zatím. A pak je tady vyhýbka a tady propojka z vyhýbky do přijímače. A soupis materiálu, soupis dílů. To je všechno. Takže díky moc za pozornost a těšte se, že brzo to otestujeme, jak to funguje ve srovnání právě s těma smyčkovými antenama, co mám tady doma. Myslím si, že to nebude rozhodně tak dobrý, protože někde jsem četl, že minivip je lepší. Takže nebude to asi žádný zázrak, jo? A uvidíme. Tak, čau.